Ahoj, připravila jsem pro vás lekci kytary i ukulele k písni Růže z papíru. Ale možná, že moji lekci nebudete potřebovat, protože máme na internetu spoustu textů s akordy a já vám teď ukážu, jestli se to podle nich dá hrát. Takže napište si do svého vyhledávače Růže z papíru akordy. A tady máme výsledky. A mám otevřený první odkaz písně. Je v tónině d-mol, což je úplně v pořádku, tak opravdu originál je v tónině d-mol. Dokonce hrají dvě kytary a vy si můžete zkusit i tóninu a-mol, protože když jsou dvě kytary, tak vlastně jedna z těch kytar má kapodastr v pátém políčku a hraje akordy z a-mol. To je super. Tak, ale jdeme zpět do originální tóniny d-mol. Akordy vidím, že jsou tady úplně v pořádku. Je to super, tady opravdu nedošlo k žádné chybě. Snad jediný, co byste mohli zkoumat, jakože když chcete hrát striktně podle textu s akordy, tak potřebujete mít akordy nad těmi správnými slabikami a to se u druhé sloky nepovedlo, že je demi až nad tím někde, až na konci toho slova přines. On je to naopak, nejdřív zahrajete demi a pak teprve zpíváte přines. Ale jinak je to v pořádku. Tady na této stránce mě zaujala jediná věc, která by mohla zmást některé z vás, a to je obrázek akordu G-mol. Pokud ještě neumíte akord G-mol a budete se inspirovat tady tím, tak je to jako když chytíte čtyřprsté G-čko a dáte ten první prst do prvního políčka, což zní zajímavě, je to také akord G-mol, jenom je nepříjemný a přijde mi, že ani ta molová část tam nezazní tak hezky. Jenom pro porovnání, G-mol se dá hrát takhle, nebo takhle, a návrh, který je zde, je takhle. Zní to dobře, docela jo, ale je to hodně těžký hmat, dát ten první prst do toho prvního políčka tady. Nechtělo by se mi, bolí mě z toho ruka, když to udělám. Tak jenom, a není to úplně obvyklé hrát takhle G-mol, nedělal bych to prostě. Tak to jenom, to by vás mohlo zmást, pokud jste ještě nikdy G-my nehráli. Ale jinak dobrý, jdeme dál. Druhý odkaz se mi otevřel v tónině a-mol, ale na tom nic není, je to prostě ta druhá tónina, možná i vhodná pro některé z nás, aby v tom nás nebylo vysoko nahlas, že? Do tvých očí jsem se zbláznil a teď nemám klid, hlava třeští, asi tě mám rád. Takže dobrý, na pouti jsem vystřelil růži z papíru. Asi bych si sama radši zvolila tóninu a-mol bez kapodastru, že? Já jsem předtím říkala, že se jinak v originále používá a-mol s kapodastrem v pětce, ale prostě bez kapodastru takhle úplně super. A jinak samozřejmě můžeme tady na té stránce dát zase do d-mol, která je originální a i tady jsou ty akordy úplně v pořádku. Dokonce i jsou opravdu všude správně nad správnými slabikami. Paráda, děkujeme za dobrou práci, jdeme dál. I na této stránce jsou akordy správně, graficky mi to teda nepřijde až tak pěkný jako to minulé třeba, ale jinak úplně v pohodě, snad jenom dala si sí do vlasů, je tady akord C a hezčí je C7, ale o sedmičkách vždycky říkám, že nejsou nutné, takže to není chyba vysloveně, no. Ale jinak tady jako vypadá to fakt dobře. Zase pro váš hlas a taky možná pro lehčí akordy je dobrá právě ta tónina a-mol, takže si tady překliknete a už tam jsme a jsou tady úplně skvělé akordy. I tuhle stránku vydáváme často, když ukazuju text s akordy a i tady to mají úplně správně, zase v d-mol v originální tónině. Nepříjemné je, že když byste se chtěli dostat do té a-mol, která je pro nás lepší, tak se tady musí transponovat jakoby po buď to plus 2 nebo plus 1 tón, prostě museli byste tam kruček po kručku dojít, to je trošku nepříjemné. Ale co už, je tady i správně akord G-mi jako baré akord, on se dá hrát i jako nebaré, ale tak to už zase jsou možnosti, když tak v lekci. A snad jediný, co bych vytkla, je, že když jsou akordy uprostřed slova hl, ava, nebo kl, it, ale zase máte jistotu, že je to přímo nad tím slovem, no, tak asi tak. Jdeme dál? A tady jsem vám vybrala stránku, která je vlastně taková mezinárodní, najdete tam spoustu zahraničních písní, ale i ty české, i slovenské tam najdete. A protože je to mezinárodní stránka, tak právě chci upozornit na důležitou věc,
krom toho, že si pak ještě řekneme, jak jsou správně akordy. Ale tady jsme zrovna v tóně Amol a v místě, kde jsme všude jinde měli akord H7, tak tady napsané B7. Podle obrázku vidíte, že je to prostě H7, ale jde o to, že právě když se nepohybujeme na půdě Čech nebo Slovenska, tak prostě mezinárodně se jinak našemu H říká B. A může to mást, protože naše B je snížené H a tady, kdybychom to chtěli snížit, tak by tam muselo být B s Bčkem. Je to bordel, já vím. Jenom prostě si dejte na to pozor, když nebudete na českých stránkách a uvidíte název akordu B, tak si musíte nějak ověřit, třeba právě podle obrázku, že tím myslejí B, nebo jestli tím myslejí naše H. A pak ještě další zajímavost, tady je to právě v té A-mol tónině, což je pro mě úplně skvělá tónina, určitě, když není originální, nevadí mi to, ale říct, že správně to má být s kaprastrem ve druhém, jo, second fret, ve druhém políčku, tak to jako je blbost, že jo. Ale ano, pro mě by to určitě bylo zajímavé dát si A-mol s kaprastrem ve druhém políčku, protože by mi to sedlo k hlasu. Do tvých očí jsem se zbláznil a teď nemám klid. Hlava třeští a se tě mám rád. Super, pro mě určitě super tónina, ale nemusí být pro každého, takže bych to asi nedávala jako hlavní radu, když to takhle máte udělat s tím kaporastrem. No. A nevidím tady, že by se tady dalo transponovat. Tak, to jsem vybrala ty nejčastější zpěvníky, stránky z texty s akordy, ale je jich tam spousta dalších, protože zrovna tahle píseň bude asi skoro všude. Každý, kdo si udělal nějaký zpěvník na internetu, tak vlastně tam tuhle píseň mít bude. A skoro každý, vlastně všichni to mají správně, což je super. Na druhou stranu u tak profláklé písně asi bych se divila, kdyby to měl někdo špatně. Často se to dá i od někoho někde okopírovat, také myslím i Nedvědovi mají nějaké své zpěvníky, takže i tam se to dá ověřit. Tady prostě chyby nejsou. No. Takže písničku si můžete užít i bez mé lekce, ale kdybyste chtěli pomoct, tak určitě zavítejte na moje stránky. A jinak tady na YouTube mám ještě svoji ukázku, jak píseň hrajou na kytaru i na ukulele, abyste se třeba mohli inspirovat. Mějte se. Ahoj.